Ahoj, já jsem Sirpon Šranka, vítejte u dalšího videa. Tentokrát je to z gamerova serveru, ze Survival Games. Se divíte vy, pokud mám tak ošklivý skin, tak to je, protože mi ho dělal kamarád a zrovna to. No a už by se měl přestat kecat a začít hrát. Tak. No moc dobrý věci tady na začátek nemáme. Zkusím vyperlovat nahoru. Vedle. Teď zkusím teď. Tak je vedle. Au, pomoc! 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 No tak mě zabili. Jo, IP vám dám do popisku videa, je to server pro Vares i pro originálky, tak. Tak se mě musíte ptát, jestli to pro Vares i pro originálky. Hele, Arena 2. To je 4, to je 2. Čekaj, tady je 2. Tak. Dia Adam, myslím si, že tady funguje lomeno kit. Ne, nefunguje tady lomeno kit. Dřív tady fungoval, ale už ne. To je škoda. Tak, 3, 2, 1, teď. Grand Prix 7. Jo, mám Iron Match. Ne, někdo mi to z inventáře ukrát. Ale mám pro Iron Match, tak. Ale jdeme rychle pryč, protože tady to je většině bitka. Tady běžejí kalhoty. Si myslíš, že mě zabiješ pěstí, jo? Au. Teď umřem. Teď jsme umřeli. Bože! No tak my zatím počkáme na další arénu. Teď máme sát u 5. Tak. A co je 5? Tak, jsme tam. Tak. Už mě pozdravil Čusák. Honza LP1. To. Ahojda. Takové Jiřina. Tak. No aspoň máme Iron Match. Tady toho rozplácáme. Ups. Kam zmizel? Dej mi ten Iron Match. Děkuju. Pomoc! No, tak mě vypnul. Čekaj, to mě vypnul. Smetánka. Jsme si s tou smetánkou zabili navzájem. Smetánka, prej. No, arény zatím žádný volný nejsou, ale vážně jsem se neměl koukat do toho inventáře. A teď čekáte na jakou arénu? Asi na obě. Ale víc na 6. A Kelly, zabijte se. Jo, to je na aréně 6. Mám pěkný skin. 3. Arena 3, tady. Tak super. Ne. Sakra. No, dobrý věci nemáme. A je zabijeme nějakýho varezáka.
6 se ti zachtěla. A on má Iron Man, já jsem hajzlu. Sakra. Hele, tady. 6, toto byla asi poslední aréna. Vypadá to, že jo. Jelo to takové voda. Mně dneska opravdu jaký moc nelíbí, asi budu dělat novej. WTF. Já jsem to zapnul.